Ahoj, vítám vás všichni u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám kosmetické novinky, a to zaříjen 2020. No a mám tady toho poměrně dost. Opět tady mám nějaký PR balíčky a hlavně i svoje nákupy, takže se určitě máte na co těšit. No a dneska já to otočím a začnu PR balíčkama a pak se nějak dostaneme plynule postupně k těm nákupům, protože mě to na sebe tak nějak navazuje. Začala bych balíčkem od Alciny, kde jsem našla produkty z jejich limitované kolekce Eye 2020, která se zaměřuje opět na dekorativku na oči. Našla jsem tam takhle dvoje monooční stíny, jedny jsou v odstínu Golden Brown, což jsou takovýhle krásný až měděný, a potom tady mám Nordic Grey, takový krásný šedivý. Oba jsou metalický, s oběma se krásně pracuje, jsou hezky pigmentovaný, co je super, tak mají takovou příjemnou texturu, skoro až máslovou, že je opravdu absolutně vůbec nepráší. Tadyhle máme takhle ukážu, jsou fakt nádherně lesklý a na těch očích vypadají moc pěkně, takže za mě jsou tyhle ty určitě povedený. Kromě těch klasických stínů představili i tekutý oční stíny, a to ve dvou variantách. Já tady mám jednu, a to je Sparkling Rose, a na to, že já nemusím tekutý oční stíny, tak tyhle ty se mě zamlouvají a jsou hrozně příjemný. Je to teda taková, bych řekla, spíš až fialková, hnědofialková barvička. Ale je krásně přirozená, na očích vypadá moc pěkně. S těma tekutýma očníma stínema je trošičku víc práce, musí se to líp zapracovat a tak jako, aby se to divně nevrstvilo, nějak trošku rozmazat, což není takový problém, protože to jde celkem hezky, co je super, tak velmi rychle zasychají a úplně bezkonkurenčně dobře držej. Fakt, jakmile zaschnou, což je během chviličky, tak držej úplně skvěle po celý den, neslejvaj se a fakt udělej takový krásný přirozený lesk na těch očích, že jsem si je fakt docela oblíbila. Díky tomu, že zaschnou, tak se pak dají i různě jako doplnit nějakýma třeba jinýma stínama a za mě je to celkem fajn. Na to, že fakt nejsem fanoušek tekutých, tak tyhle se mi líbí. No a poslední produkt, tady mám řasenku na obočí, mám ji v odstínu light, oni mají tuším dva odstíny, ale ani ta light není vyloženě nějaká jako světlá, vyloženě, že by byla pro blondýnu, si myslím, že ne. Má to teda takhle ten kartáček s tou bambulkou, což já úplně nemusím, ale jelikož je to docela málo pigmentovaný a spíš je to vhodný na pročesání a zafixování obočí, než na jeho definování, tak mi to vyhovuje. Používám to jako druhý krok, takový ten poslední na to obočí, abych ho fakt jako zafixovala, rozčesala a doladila. Ale pokud chcete dodat hodně barvy do obočí, což prostě já dělám, tak tohle vám stačit nebude. Tohle fakt jako dodá úplně nepatrnou barvu. Je to spíš nějaký takový jako hodně nenápadný gel. Takže jako doplňující ano, ale samostatně mě to nějak úplně nezaujalo. Pak tady mám produkty z řady Monoide Tahiti od Yves Rocheru, které mě přišly. Takhle tyhle ty tři. Řada Monoide Tahiti je spíš letnější záležitost, ale upřímně na to se rebílejte sák, protože já jsem nadšená, že ji tady mám, já jsem po ní hodně toužila. Mám tady teda tenhle ten třpitkatej olej, mám tady suchý tělový olej ve spreji, ten má takhle pumpičku nebo střičku a potom sprchový gel. Tahle ta řada obsahuje olej Monoi, který se pěstuje právě na Tahiti, proto se to jmenuje Monoide Tahiti. No a abych toho neměla málo, tak já jsem tuhle tu řadu doplnila ještě svýma nákupama a dokoupila jsem si k tomu z téhle řady ještě tenhle ten sprchový peeling. Jinak ta řada fakt božsky voní, celá voní stejně, takže v podstatě ty produkty ze sprchy pak podpoříte tu vůni ještě tím olejem a tak dále. A je to fakt nádherná taková jemná olejová vůně, kterou já doslova zbožňuju. No a tím naznaču, že jsem teda dělala objednávku na Yves Rocher a nakupovala tam. Kromě toho, že jsem chtěla teda doplnit tu řadu Monoi, tak jsem si tam kupovala ještě tenhle ten produkt, a to je detoxikační vlasový peeling. V podstatě kvůli němu jsem tu objednávku tak nějak dělala, protože ten jsem doma musela mít. Já jsem ho měla v cestovním balení, jestli si pamatujete, ukazovala jsem vám ho i v oblíbencích a za mě je tohle naprosto bezkonkurenční kousek. Nádherně to ty vlasy vyčistí, ale fakt úplně důkladně, jsou pak krásně odlehčený, lesklý, jemný, tak nádherný vlasy, jako když je umyju s tímhletím, jsem neměla ani nepamatuju, takže bylo jasné, že ho musím koupit. Tohleto balení stojí 125 korun, takže jsem si brala do zásoby rovnou dvě a má to teda 150 gramů. Kromě toho, že to fakt hezky voní, tak to právě dělá tuhletu obří službu.
Takže za mě je naprosto super. No a když už jsem nakupovala, tak jsem tam vzala ještě dva produkty na vlasy. Vzala jsem si tam ten detoxikační micelární šampon, když detox vlasů, tak pořádně. Je to 300 ml a tenhle ten stál kolem 90 korun, si myslím, takže za mě super. No a neodolala jsem ještě hodně oblíbenému malinovému octu pro lesklé vlasy. Kolem tohohle produktu je jako velký fame. Já jsem měla jejich ocet z agave, který byl taky super, ale říkala jsem, že teda musím zkusit ten malinový, když je tak oblíbený. Takže jsem na to zvědavá, jestli ty vlasy po tomhle se všichni v kombinaci po tomhle budu mít fakt jako úžasný, tak budu nadmíru spokojená. No a co je super na If Roche, že tam je skvělý zákaznický servis a je tam bombastický zákaznický členský klub. Jo. To fakt nemá nikdo jiný a oni v tom jsou naprosto bezkonkurenční. Já jsem nakoupila 5 produktů a k tomu jsem dostala 3 produkty zdarma. Jako fakt. S tím to se prostě nedá porovnávat s nějakou Sephorou, kde necháte tisíce a dostanete za to jeden usoplený vzoreček prostě v sáčku. Tady jsem nechala, nevím, kolem 500 a dostala jsem k tomu 3 produkty ve velké běžné velikosti. Takže naprosto bezkonkurenční. Tohle já prostě u If Roche miluju, v ten jejich servis a ty jejich dárky a odměny a tak dále. Dostala jsem tam tohleto kombo. Je to koncentrovaný sprchový gel mango a koncentrovaný šampon pro všechny typy vlasů. Koncentrovaný u nich znamená, že tohleto 100 ml balení by mělo vystačit stejně jako velký 200 ml. Sprcháč už jsem v koncentrovaném měla a je pravda, že opravdu vydrží jako pomalu stejně dlouho, jak třeba sprcháč od balení 200 ml u mě doma. Takže to je super, šampon nevím, to zkusím, ale určitě je to prostě skvělý krok k přírodě, k šetření přírody, když u mě a kosmetiky. Víte, jak to s tím šetřením je, no. Nebudem to rozebírat. No a pak jsem tam měla ještě tenhle ten sprchovej gel jako dárek a to 400 ml ve vůni argan a biorůže z Maroka. A tohle, ježišmarja, tohle naprosto úžasně voní. A až já budu zase dělat objednávku, tak určitě vezmu víc věcí z této řady. Vím, že mají ještě kromě sprcháče minimálně krém na ruce. Nevím, jestli ještě něco dál, ale krém tam určitě je. A ten budu kupovat taky, protože to tak nádherně voní. Voní to jemně, olejově, potom arganu, ale je to zjemněný a zesládlý tou růží. A je to fakt strašně krásná vůně, jako to jsem dlouho necítila, strašně se mě to líbí, takže tohle jsem ráda, že jsem tam měla a jako to si fakt užiju v té sprše. Tak, kromě If Roche samozřejmě nějaký nákupy v DMku, to bych nebyla já. Ve slevě jsem si tam vzala tenhle ten tělový krém, nebo tuhle tělovou emulzi ve vůni Caribbean Feelings, takže zase taková jako letní záležitost, vyprodával se asi za 24,90, tak jsem říkala, že si ho vezmu, voní to po kokosu a bude to takové jako lehčí tělový mlíko, ale za ty peníze prostě se mi doma neztratí. Pak jsem tam brala ještě masky na obličej ve výprodeji, vyprodávala se tahle skvělá Copacabana, takže jsem ji brala hned několikrát, protože to je jedna z mála masek od Bali, která mě fakt přišla super a funkční. No ale ve výprodeji byla ještě tahle ta Peach Ice Tea, tak tu jsem brala teda taky. Nevím, jestli bude fungovat, ale za 7 nebo za 8 korun jsem to prostě vzala. Je to s ovocnou vůní ledového čaje pro všechny typy pleti. No a ve výprodeji Trendy Dab, vyprodávala se skoro půlka stojanů, jsem tam ulovila ještě jednu rtěnku a to Ultra Matte v odstínu 425, která mě zaujala s tím odstínem, protože je to něco mezi růžovou a takovou lehce korálovou. I když je to barva spíš na léto, tak jsem si říkala, že si ji za 29,90 vezmu a určitě se mě doma neztratí. A poslední z drogerky je taková klasika a to je barva na vlasy, protože úplně akutně potřebuju obarvit, možná to stihnu ještě dneska. Tak jsem si zase vzala Garnier Olio a to 4-15 ledovou čokoládu. Je to v podstatě barva, kterou mám momentálně na hlavě, takže ji mám vyzkoušenou a vím, že jako bude fungovat. Pak tu mám produkty z časopisů, teďka se všechny časopisy můžou přetrhnout s dárkama a opravdu v každém snad něco bylo. Já jsem si kupovala Cosmopolitan a tam bylo tohle cestovní balení micelární vody s růžovou vodou a potom Joy u sebe měla dárek od Dermacolu a to buď Lip and Cheek Tint a nebo neonový lak na nechty. Jak můžete vidět, tak já mám ten Lip and Cheek Tint, mám v odstínu 5, což je taková jako oranžovo-fialková bych řekla
A je to taková docela hezká barvička, taková perleťová, zajímavá. U mě teda to pochodí asi víceméně jenom jako balzám na rty nebo jako rtěnka, ale určitě ne jako tvářenka, protože já jako krémový tvářenky moc nemusím a nevyhledávám, ale k časopisu za 50, jako je to fajn dárek. Pak jsem si koupila od značky Estate ještě rozjasňováč v odstínu Do You Me, to mám díky skupince na Facebooku, kde se mě ten rozjasňovač zalíbil, je ve zlatým jako odstínu a jelikož já zlatých rozjasňovačů moc nemám, tak jsem neodolala a stál mě asi nějakých 150 korun, je to teda dovoz myslím z USA. Je to opravdu hodně lesklý a třpitivý rozjasňováč, ale dá se i v menších množství dát a vypadá i celkem přirozeně. No a poslední, co tu mám, je nálož paletek Forever Flawless od Makeup Revolution, který víte, že já zbožňuju. No a v říjnu to dopadlo tak, že mi jich přibylo rovnou 5. Já jsem jich tolik teda neplánovala, jako to ani náhodou, jenomže prostě se to tak sešlo, že všude byly najednou v akci a ve slevách a to se prostě nedalo odolat. Takže mám tady 3, které jsem objednávala na Notinu. To bylo možná ještě koncem září, ale nestihla jsem vám je ukázat v tom posledním videu, takže možná proto jsou ještě tady. Jedna vyšla na 214 Kč, což je parádní cena, protože jejich běžná cena je 349, takže za 214 nebylo o čem, vybrala jsem nakonec teda 3. Mám tady Constellation, což je takováhle krásná hvězdná paletka, která v sobě ukrývá odstíny všech možných barev a chutí. Jsou tady jak lesklý, jsou tady jak matný, růžová, žlutá, vidíte sami, jo, taková opravdu všeho chuť, ale nádherný pigmentovaný barvy. Pak tady mám Optimum, což vypadá takhle, taková šedá a to je paletka ve studených tónech, kde je nějak jako víc šedej, takovej tej kaky zelinkavý, takových těch jako studenějších a takových těch nenápadnějších barev, i když je to tady doplněný i vovínovou, jak můžete vidět, žlutou a tak dále, jo. Opět tady jsou jak třpitivý se šimerem, tak matný. No a poslední, co jsem brala na Notinu, byla Allure. Já jako nevím proč, ale mě na fotkách tyhle ty nenápadné paletky jako nechávají chladný, ale přitom jsem si ve výsledku tuhle tu fakt hned zamilovala. Naprosto krásná, v růžových tónech, jsou tady hodně metalický odstíny a naopak i matný, je to fakt kontrast mat a metalický, jo. Úplně skvělý, krásně intenzivní, mám ji na očích i dneska, tu teďka zkouším z nich asi jako nejvíc, takže o tej vám dám brzy vědět a nejenže krásně vypadá, ale fakt jako i je naprosto skvělá. No, jenomže v říjnu pak přišla ještě akce v Rossmanoj, kde měli 1+1 dekorativní produkt zdarma, takže díky tomu mě přistála ve sbírce ještě tato paletka, což je Chilled, která vypadá takhle hodně divoce, ale uvnitř najdete tóny do zelená a doplněny jsou o zlatou a hnědou a tohle je, co se týče struktur stínu, jedna z těch nejdivočejších. Stejně jako Showstopper, tak i tady jsou textury krémový, třpitivý se šimerem barvy, matný a klasický třpitky. Tady toho je fakt jako nejvíc, co se týče těch textur, stejně jako v ty Showstopper, je to taková trochu divočina, ale tady teda ucelený v těch zelených tónech. Nádherná paletka, jedna z těch nejhezčích, co mají. No a vyprodávaly se i paletky v DM-ku od Makeup Revolution. Měly několik druhů. Vyprodávala se od Roxy, pak jedna z té klasické řady za těch pár kaček. Pak tam bylo ještě něco od Petry, se vyprodávaly smrtěnky a ta konturovací paletka a tak dále. No a i dvě paletky právě Forever Flawless a vyprodávala se Ice, kterou já už mám, a Decadent. A tu jsem neměla, takže tu jsem si za 169 Kč vzala taky, protože to je v podstatě za půlku a jako to jinde ještě prodávají za plnou cenu, takže se mnou šla domů. Já se přiznám, že Decadent jako ze všech mě asi nechala chladnou nejvíc. Ale nesmí mě ve sbírce chybět. A ona vypadá jako takhle dost podobná té Allure. Já jsem si říkala vlastně, když jsem je viděla na fotkách, na promofotkách různě po e-shopech, že vlastně mě ani jako nelákají, protože vypadají obě skoro stejně. Ale ona, ta Allure, je jako podstatně světlejší a ve studenějších tónech je víc do růžova, zatímco ta Decadent je víc do oranžova a je taková teplejší, jo. Takže nakonec rozdíly mezi nimi jako jsou a docela i jako velký, ale jako
Já takovýhle paletek už mám doma víc, takže mě to úplně jako nenadchlo, jenomže nesmí ve sbírce chybět, že jo, samozřejmě. A za ty peníze jsem ji tam nechat nemohla. Takže tolik teda k paletkám, už mi to padá, tolik teda k paletkám od Makeup Revolution Forever Flawless. No a tím bych dneska ukončila to video, to bylo všechno, co jsem vám chtěla ukázat, takže mě určitě dejte dolů do komentářů vidět, co pěkně jste si v poslední době koupili vy. Jestli máte nějakou paletku Forever Flawless, případně mi poraďte, jakou mám vybrat příště, protože ještě furt někdo docela dost ke koupi zbývá. No a já se na vás budu těšit někdy příště, takže se mějte krásně, děkuji vám za všechny odezvy, přežijte teďka tuhletu šílenou dobu a tyhle šílený časy, nebo to zase bude líp a já se na vás budu těšit někdy příště, takže se mějte krásně a zatím čau čau.